Zeleným stanem EMAS, jak ve dostupu vítězů, jak jsou umístěny ceny. Takže kdyby něco náhodou, tak zdravotník bude u toho stanu, který přidržuje rozhodčí ulitých startů. Tak a pojďme se podívat na základnu, protože tam je loňský vítěz ze Extraligy Prchalov, okres Nový Jičín. Loni tento tým nazbíral úctyhodných 203 bodů. V roce 2022 tento tým byl šestý a nazbírali 104 bodů. V roce 2019 tento tým byl druhý, stejně tak v roce 2017, 2016 a v roce 2015 celkové třetí místo na extralize z loňských soutěží extraligy. Letohrad Orlice první místo 15.74. Chotěmice první místo 15.97. Maršovice druhé místo 16.07. Petrovice první místo 16.10. Zde v Plumlově loni 8. místo 16.73. V roce 2022 to bylo 9. místo 16.92. Nejlepšího výsledku zde dosáhli v roce 2019. Nebo lépe řečeno času 16.32 a 7. místo. A jinak roky 2016, 2017 to byly třetí místa. Z letošních soutěží Jabloňany první místo 16.14, Vlkoš první místo 16.23. Jejich osobák má hodnotu 15.74, je z loňského roku z extraligy v Letohradu Orlice.